že já si vlastně začátky tohoto projektu pamatuju poměrně živě, i když to bylo vlastně už před rokem, ale vím, že jsem z toho byla velice nadšená, byla to pro mě taková výzva k tomu dosáhnout něčeho, co jsem ještě nikdy neskusila, nějak zkusit spolupráci s ostatními spolužáky a vůbec byl to vlastně dlouhodobý projekt. Byla jsem zvědavá vlastně, jestli mě to něco naučí a jestli u toho vydržím dlouho a myslím, že tak do toho šli i ostatní spolužáci. Takže mě nejvíce zaujal divadelní workshop, který spočíval v tom, že k nám přijeli dvě divadelnice, které s námi procvičovaly různé techniky na přípravu hraní v divadle. Takže jsme například zkoušeli různá dechová cvičení, které nám napomohly k tomu, aby nám bylo lépe rozumět. Také jsme zkoušeli různé scénky ve skupině a hlavně improvizaci, která nám pak posunula k tomu, aby jsme mohli zkusit práci se scénářem. Takže to spočívalo v tom, že jsme se rozdělili například do dvojic a zkusili jsme si nacvičit jednu scénku krátkou, kterou jsme si pak mohli zkusit zahrát před všemi a poté jsme se spojili i s dětskama, kteří dělali workshop na stříhání, takže s nás mohli zkusit i natočit a vyzkoušet si i tak práci s herci. A co přesně nechápu? Tak mi to řekni. Myslíš tu frustraci z toho, že nejste spolu? Že vás něco rozděluje, ale zároveň vás k sobě něco hlubokého poutá? Že kdykoliv si s ním, sice nevíš, co říct, ale zároveň mu otevíráš svoji duši. A ty víš, že vedle něj by se z tebe stala ta nejlepší možná verze sebe sama. Takže může zůstat? Promiň. Natáčecí den probíhal velmi zajímavě, protože celá třída se ho zúčastnila, mohla vidět, jak pracuje kameraman, jak pracuje zvukař a jak pracuje režisér. Pro mě to bylo ještě zajímavější, protože jsem si zkusila stát i za kamerou. A velmi zajímavé bylo vidět právě práci režiséra, který se snažil nás spíš povzbuzovat, spíš nás nějakým způsobem chválit, aby jsme podávali ještě lepší výkon. A rozhodně nešlo o žádný nepříjemný zážitek, kdy jsme si připadali, že jsme jenom nějaký neherci, kteří tam stojí, ale naopak celou dobu jsem cítila pocit, že jsem opravdu za kamerou a mám tam co dělat, když nevím, jestli jsem měla. A bylo skvělé vidět taky práci herce, který hraje hlavní roli, protože celou dobu hrál obličejem, hrál celým tělem. Dobře, takže kam se máme vydat? Do muzea spěchej, odpověď tam hledej. Celý natáčecí den trval celkem dlouho, protože ono nahrávání těch jednotlivých scén nezabralo takovou dobu, ale hodně dlouhou dobu zabralo potom čekání na nachystání další scény. Takže celkově jsme nahrávali někdy od 9 od rána až do 5-6 hodin do večera, kdy se vystřídalo asi 5 scén na různých místech po Svitavách. A rozhodně to byl velmi zajímavý zážitek, který stojí za to si vyzkoušet, protože za kamerou České televize nestojí každý den. Moc mě těšilo, pane Kráčmero. Jsem rád, že jsem vás poznal a budu se zase někdy těšit na shledanou ve Svitavách. Na shledanou.